Máme pro vás na tuhle první pauzu, kdy si kapela odpočine velké překvapení, protože Česká republika dneska už je v hledáčku všech světových jazzmenů a je to díky jednomu skvělému fotografovi. Pojď, Patriku. Patrik Marek, dámy a pánové. Nejlepší cena za jazzovou fotografii za rok 2015 je tady ten, který si tu cenu přiveze brzy, nebo respektive mu ji pošlou, protože ji získal. Je to naprosto neuvěřitelná věc. Tuto cenu udílejí ti největší američtí jazzoví novináři a kritici a, najednou, a i sami muzikanti. A najednou ji získá takovýhle sympatiák z Čech, jak jsi to dokázal. Přišel jsem na koncert a vyfotil jsem fotku. No. <tějí> Patriku, ten záběr byl velice zajímavý a myslím si, že neúplně jednoduchý. Vím, že ty si někde v rozhovoru říkal, že jsi to jednou viděl, to jeho gesto toho skvělého muzikanta, co udělal, a že jsi pak na to celou dobu čekal. Jak dlouho jsi čekal na ten záběr? Asi deset minut, ale já už, když už jsem tam byl, tak jsem tam nikoho nepustil. No. <laughs> Jenom prosím tě přibliž, co je to za muzikanta? Co to bylo vlastně bylo to v rámci Jazz Ghost town tady v Hradci Králové, saxofon, bariton saxofon, říkám to správně, to je totiž takový to velký ságo, který je větší jak já a možná i ty. No, ale já se to nepamatuju. <laughs> to nevadí. A jméno toho muzikanta si taky nepamatuješ? Nepamatuju. To nevadí. Já to já si to pamatuju, ale teď se mi to vykouřilo z hlavy. Ty jsi byl teď v Itálii, v Ankoně, říkám dobře to jméno, ve městě, tam se děje co? Tak v Ankoně jsem, jsme měli výstavu Jazzboard foto. to je soutěž, která vlastně je podobná tomuhle tomu, i když jako ta americká jazzová asociace ne, není to až taková soutěž, oni oslovují ty fotografii a World Photo je o nejlepší fotografii toho roku, jazzový a soutěžej ty fotografové. No a tak jsme tam zahajovali výstavu, která tam bude dva měsíce. No a jedeme dál, jedeme do Ameriky, jedeme na Slovensko, no všude možně po Čechách a, a, a tak, no. Mně se na tobě strašně líbí, že ty to děláš, protože to máš rád, je to tvůj velký koníček, muzika a vůbec focení. Taky o tobě vím, že za to nic moc nemáš staneš se konečně slavným a budeš za to mít nějaké pořádné peníze, aby tě to fotografování uživilo. Tak mě živí fotografie, že jo? Ale, ale, že by mě živila hudební fotografie, to nevím, no. Možná budeš první tady v českých zemích v Evropě. No, to bych musel být let někde jinde. Pamatuješ si ještě svoji první fotku muzikanta, kterou jsi vyfotil? Ne. Druhou, třetí, čtvrtou, pátou? No tak jako to, já jsem fotil rokové věci, jo, takže já nevím, Rolling Stones nějaký, jo. Prostě v těch 90. Jo, ale jazzoví muzikanty možná si pamatuju právě Martin Schulz, jak hraje, tak, tak to už je strašně dávno, když jsem mu fotil u malého Glena, hmm. ještě s Najponkem, a to už je hodně stará fotka. Co tě na tom nejvíc baví? No adrenalin prostě, že, že, udělá člověk jako hezkou fotku, to je jako jako se vším, že jo, tak nějak. Oceňuješ taky fotky svých kolegů, dneska je tady těch fotografů víc, i tvých kolegů, které znáš z hudební branže, díváš se taky na nějaké jiné fotky a srovnáváš s těmi svými? Hmm, nesrovnávám, ale jako, jako boduju fotky, že jo, protože vybírám vlastně jako jazzboard fotu, jsem v porodce, že jo, a, a jako má, máme tady Jindřicha Oplta, který, který je vynikající fotograf, a ještě každým bluzovej, Jo, takže takže je to dobrý kamarád jo. Máš nějaký sen fotografický hudební, který bys chtěl ještě splnit? Určitě hm. chtěl bych fotit Kate Jarretta Dámy a pánové, Patrik Marek současné době největší fotograf světa prostě co se týče jazzových fotografií moc gratulujeme ještě jednou protože skvělá práce Děkuju, děkuju